Ahoj, děti, to jsme my, Nedvěd. A Myška. Určitě nás už znáte z večerníčku. Nebo z knížek. A kdo nás nezná, pozná nás právě teď. Uvidíte mlsná medvědí dobrodružství, ve kterých vždycky najdeme něco na zub. Ale také vždycky pomůžeme kamarádům v nesnázích. Jo, taky si vždycky zaspíváme. Takže budou i písničky? Přesně tak, Myško. No ale hlavně s námi zažijete i naše nejnovější polární dobrodružství. Myško! Něco vidím, Myško. Mlsné medvědí příběhy na pol. Počkat, Nedvěde, ale kudy se na ten pol jde?